Dobrý den, tady televize Nova, Martina Hanka, přijeli tady, jdeme na počet, jak se mastrujou tady muži, takže, takže přivítejme paní Libuši, Dobrý den, jak se cítíte? No úplně skvěle. Popište nám, jak mastrujete. No jako pravidelně jakože rukama jako. Nohama to jde už trochu jako těžce, protože pak vám smrdí nohy z těch zách. Víte, a jako, no takže. A co všechno mastrujete? Všechno, Dobře. A proč jste se k tomu vzdala? No víte, mě strašně přitahujou mé nahatí chápy, víte, tak jako to prostě nemůžu odolat, že jo. A máte tady nějakého nahatého chlapa? No teď ne, teď tu mám svoji kamarádku, kterou teď budu mastrovat. A ukážete nám ji? Můžeme se podívat? Ano, můžete, pojďte. Jdeme se podívat. Dobrý den! Jak se cítíte před masáží? Super! Byla jste tady už někdy? Ano, byla, tady chodím totiž často, protože moje kamarádka je bezva masérka. Aha, a co všechno si necháváte masírovat? No všecko. Jako víte, aby byla pěkná, tak záda, břicho, zádeček. A dneska si budete nechávat masírovat co? Záda. Můžeme se podívat? Ano. Jdeme se podívat. Ukážete nám vaše skvělé záda? Ano. Podíváme se na skvělé záda. Takže, tak. Vy máte tak strašně sexy záda! Takže prosím o přiblížení kamery. Jdeme se podívat, jak se masíruje. Takže, no to musíte mít na to speciální ruce, to musíte mít nacvičené. A ty no vidíte, že to působí hned. Tak jako teď to musíte tak pomalinku, nesmíte tlačit na páteř ani na křídla. No na ty křídla? No tady jako, no tomu se taky říká křídla, víte, u nás. Jo. Tak to musíte tak pěkně namasírovat, pěkně uvolnit to. A i ty ramena trošku stuhlé, protože vidíte, šaděte si, to je úplně stuhlé tady jako. Ano, máte. To se musí úplně promasírovat a teď si může paní ani vybrat, jestli chce na nohy, jako thajskou masáž, anebo normální. Jako? Jo. A bohužel tady nemám jako želana, aby jsem si nějak mohla přidržet, takže bych padala na hubu. Co? Ty bych tady padala na hubu, kdybych tady neměla lana, víte? Jo, a co třeba, já nevím, prsty masírujete? No prsty, no někdy občas. Ukážete nám masáž prstu? Ano, takže to se... Jdeme se podívat na masáž prstu. Grafy. Ne. No, takže to se normálně... Pojďme se podívat na masáž prstu. První se to musí vzít od dlaní, takže dlaně... Máte nějaké nazloupé, paní? No, já vím, jsem byla na solárku, víte? Nebo se ty nebyla? No, ne. No, musíte to tady pěkně tak promasírovat, pěkně od začátku, až potom po šťářky u prstů, víte? Takže to musíte tak pěkně namasírovat, ať je no, dobře, to stačí. Teďko se třeba, nevím, lítka. No, lítka, to moc často nedělám, ale to dalo, víte? Tak přijďte nám kousek. Tak to. No, tady jdeme se podívat, Jení. Ano. No, tady jsou buď normální, anebo sekanou. Sekanou. No tak to je normálně tak, tam musíte být pevné a musíte to takhle, víte, normálně. Dobře, to stačí. A co prdel třeba? No prdel, no taky, ale jenom vlastně si nikdy nedělala. Tak ukážte nám, no. To musíte normálně tak, víte, po mačkách pěkně. Vás musíte i trošku to užívám, že? Ukážte nám, jak si to užíváte u chlapu. No tak to nemůžu, protože to není chlap, to je jako